Milé dámy, jste připraveny najít harmonii a klid ve svém životě? Já jsem Pavla Holubová a zvu vás na jedinečný cyklus seminářů naživo s názvem Harmonie života. Tento cyklus je navržený speciálně pro vás, abyste našli rovnováhu, spokojenost a klid ve svém každodenním životě. Během 12 setkání se zaměříme na to, jak změnit svůj život tak, abyste se cítili skutečně spokojené a naplněné. Setkáme se jednou za měsíc a společně prozkoumáme různé aspekty osobního rozvoje. Od sebepoznání přes rovnováhu v životním stylu až po budování vnitřního klidu. Z každého setkání si odnesete konkrétní techniky, které můžete hned aplikovat do svého každodenního života. Pojďte se s námi vydat na tuto cestu ke šťastnějšímu a vyrovnanějšímu životu. Připojte se a objevte svou vnitřní harmonii. Těším se na vás společně se svou kolegyní na našem prvním setkání. Udělejte svůj krok k naplněnějšímu životu, protože váš čas je teď.